To, na co se díváme, tak jsou samičí květy, respektive jenom blizny z těch samičích květů keře, který všichni jistě dobře znáte. Když zaostřím, respektive zaměřím jehněry samčích květů, tak už je to asi jasné, protože takhle vypadají blizny, které trčí ze samičích květů ještě z pupenů lísky obecné Corylus avellana. To je druh, který se vyskytuje po celém území velmi hojně. Je to druh klasický evropský, zasahuje až do severní Afriky a do Íránu.